Matika je nuda, ale takové sčítání se občas hodí. Součet počtů přehrání největších hitů H16, Slzy, Sebastiana, Atmo Music a Pavla Calty mají dohromady na YouTube 49,6 milionů zhlédnutí. A teď přidáme zeměpis, to je pětkrát víc než obyvatelů Česka. No a všechny jmenované uvidíte už příští sobotu na Vodafone YouFestu.